Naši školu navštívil v úterý 18. října spolu se svou manželkou vracovský rodák, přírodovědec, cestovatel, malíř, grafik, ilustrátor Jan Dunkl. Co tomu předcházelo? V tomto roce se jeho třída 65-tníků sešla v rodné Vracově, a to po 50 letech ukončení školní docházky. Na tomto srazu vzešel požadavek jeho spolužáků, aby udělal pro vracovské občany besedu o svých cestách po Jižní Americe. Besedu se podařilo uskutečnit, a to nejen pro občany Vracova, ale i pro žáky naší vracovské školy, kde v minulosti Jenda z rodiči bydlel. Když jsem dneska byl v té škole, kde jsem vlastně vyrůstal, no, tak to je opravdu takový návrat po letech, je opravdu velmi hluboký citový zážitek. To ani nebudu rozvádět. Jeho tatínek, pan učitel Dunkl, učil na druhém stupni matematiku, výtvarnou výchovu a technické kreslení. Maminka učila na prvním stupni. Když mu bylo 10 let, tak se Dunklovi ze školy přestěhovali k lesu, kde si postavili rodinný domek. Prostě mě vždycky zajímala příroda, možná taky tím, že jsem bydlel ve Vracově vedle lesa nějakou dobu. A pro mě to vlastně bylo do vesnice občas jako docela daleko, tak místo za kamarádama jsem se obrátil do lesa, tam jsem prostě nacházel svoji zábavu a to mě asi zůstalo. Jenda měl od malička velký vztah k přírodě, a to k lesu, ptákům i zvířatům. To mělo vliv na jeho další profesní život. Vystudoval biologii na Přírodovědské fakultě Masarykovy univerzity v Brně, kde později udělal doktorantské studium, a to na téma své disertační práce o netopírech, s kterými se seznámil ve svém dětství na naší škole, kde s rodiči bydlel. Krátce pracoval v Biofyzikálním ústavu Akademie věd České republiky, od roku 1980 působí jako umělec na volné noze. Pravidelně cestuje do Jižní Ameriky, v povodí Amazonie tvoří a pracuje přes 25 let. Malování zvířat v Amazonii mě velmi baví, je to vzrušující záležitost, ale musím se přiznat, že stejně tak mě baví to, co je s tím nutně spojený, a to je neuvěřitelné dobrodružství. Tady asi nepropluje, chodí se na to. Znovu je před námi těžká zkouška. Zdá se, že se nikudy nedá proplout. Jako bychom se ocitli v pasti. Při práci s mačetou a sekerou se neustále střídáme a po kolena, po pás, nezřídka až po krk ve vodě, neúnavně bojujeme s divokou přírodou. Ilustroval víc jak 50 knih, vydaných u nás i v Evropě. Převážně v Německu, Francii, Holandsku, Anglii a Polsku, ale také v Jižní Americe, Kolumbii a Venezuele. Je autorem několika knih o přírodě jihoamerických tropů, například Jak se maluje prales, Pokrk v pralese, vystavuje obrazy v České republice i v cizině, nejvíce v Anglii, Holandsku, Francii, Německu a Lucembursku. Ilustrace mi doprovodil knihu Zdeňka Veselovského Chováme se jako zvířata, která byla oceněna titulem Nejkrásnější kniha roku. Publikace Atlas ptáků České a Slovenské republiky byla nominována na prestižní cenu Magnesia Litera v kategorii populárních naučných knih. Spolupracuje s divadly, muzikanty i architekty. Ve škole proběhly dvě přednášky, a to pro žáky prvního stupně a žáky druhého stupně. Žákům tak přiblížil život jihoamerických indiánů na fotografiích. Při prezentaci krátkého filmu jim ukázal krásu amazonských pralesů, některé zvláštní druhy rostlin a zvířat. Popsal nebezpečí, které na cestovatele číhají, předvedl, co všechno sebou musí mít. Žáci měli spoustu dotazů, například, jestli se někdy bál, co jedl nejhoršího, kolik tam stojí benzín, kolik stojí taková expedice a podobně. Co tam potřebujeme, aby jsme přežili? No, hodně věcí. Tak potřebujeme především ty indiány, kteří nás provází a kteří nás ochraňují. No a pak potřebujeme pořádný oblečení, který nás ochrání před deštěm a hmyzem.
A co ještě rady potřebujeme? A jídlo. A jak říká Honza, co nemáme, to nepotřebujeme. Tak, co nemáme, to nepotřebujeme. Na závěr malým posluchačům podepsal celou řadu obrázků, zvířat a ptáků, které si sami nakreslili a nyní mají ve škole malou výstavu. Škole věnoval krásnou knihu i s věnováním, jmenuje se Džungle uprostřed bažin. Večer byla připravena beseda i pro občany města. Návštěvníci projevili o besedu s vracovským rodákem velký zájem a malý sál kulturního domu doslova zaplnili do posledního místa. Zajímavé a poutavé vyprávění Jana Dungla a jeho manželky Radany sklidilo velký ohlas. Panu Dunglovi jsme položili i několik otázek. Na svých cestách potkáváte hodně lidí. Jakou mají v jiných částech světa povahu? Většinou narážím na lidi laskavé, hodné a příjemné. Samozřejmě lidi jsou různí, takže si člověk musí, zvláště v Jižní Americe třeba, si člověk musí dávat trochu pozor. Ale byl jsem taky letos mimochodem v Austrálii, kde mě naprosto šokovala prostě neuvěřitelná slušnost a vstřícnost a laskavost místních obyvatel. Jo? Myslím, že se máme ještě hodně co učit. I když podle mě jako život v Česku, zvláště když člověk cestuje po světě, tak je naprosto v pohodě. Tady je to fakt docela dobrý. Máte k nějakému svému obrazu srdeční záležitost? No, tak mám samozřejmě, dokonce bych řekl několik, ne moc, ale jeden obraz speciálně si nechávám už celá ta léta, od roku 92, kdy jsem byl poprvé v Jižní Americe a tenkrát jsem maloval taky obrazy na to téma a mám obraz Krokodilí oči, který je pro mě velkým zážitkem a je to jeden z těch prvních obrazů z té doby. Je nějaké zvíře, které se vám ještě nepodařilo namalovat? Takový váš sen? Je jich několik a možná některý ani nenamaluju, protože mám zásadu, že maluju jenom to, co pozoruji a s tím se setkám. Takže pokud některá zvířata, která bych chtěl rád malovat a nepotkám je, tak je prostě nenamaluju. A jaké jsou vaše plány do budoucna? Tak samozřejmě dodělat nějaké knížky, věnovat se své práci a taky chystám další cestu do Jižní Ameriky, jako pořád. Pořád jsem na cestě. Přednášky Jana Dungla se velmi líbily, sklidili velký úspěch. Vracovskému cestovateli přejeme z nových cest hodně zdaru a krásných zážitků.